Tak hezký den, dámy a pánové, taky samozřejmě. Tak já jsem... já jsem tady, tady zase. A kde jsem byl včera, že jo? Úplně jsem v tom, no. V kolejích zanořenej. A... chybí nám ještě 5 úseků. Včera jsme zdárně udělali první a dnes potřebujeme další matroš. Včera jsme vozili plechy tak a dřevo, tak dneska začneme, nebo včera jsme začali plechama a pak dřevem, tak dneska začneme dřevem a bude to dřevo tady v té lokalitě. Jo, já jsem si tady dojel s acetonem. A podíval jsem se, protože jsem si nebyl jistý, že tady to nebylo odhalený. Jo. A byly tady dvě dřeva, jo. Je tady dobrá cesta. Takže... čekal jsem do rána, je 6. Jo. Trošku jsem si to tady poparkoval, ale jinak jsem s tím moc nedělal. Takže... to jsem ještě nemusel, ale to nevadí. To zvládneš si chvilku běžet na motorek, že? Tak, já jsem si vzal pana Royala. Pana Royal, protože... tak dlouho jsme ho nepoužívali a mohl si vzít ten acetonův přívěs. Já jsem s ním schválně nejel, protože jsem si chtěl jenom podívat. No a když jsem zjistil, že tam je opravdu dřevo, 4 kousky, které nám chyběly, tak tam teďka pro ně frčíme. A on si naložil jedno a on dostane 3 teda, no. Po případě ještě by mohl vzít s tou nějaký plíšek. Ty jsou tam, no. Uvidíme, no. Jo, není to vůbec daleko. Není to vůbec daleko a Royal je pěkně opravený, tak snad nám vydrží nějakou chvíli. Už jsem si bouchl a to je ona ostrom, tam v obětev. Zase má ťukanec na nárazníku. Ale ty nárazníky s tím je to taky ošidný, no. No, když si ho vyměníte, než vyjedete z garáže, tak celou dobu vám zůstane, dokud na tom autě budete, tak vám zůstane opravený. A až přeskočíte na jiný, nebo vypnete hru, nebo vyjedete do garáže, tak se vám to zase poškodí. Takže to stejně musíte opravovat, no. Takže je paráda a jste viděli na začátku, tak mám 41 000. Tak teďka určitě něco opravovat nebudu. Naopak bych chtěl koupit... jo, tam vlastně už máme nachystaný, ale to nevadí. Bych chtěl koupit to, no. Nějaký auto ještě. Mám jich málo, jsem zjistil. Přesuny stále zvládám ještě v pohodě, i když je to pěkná kolona teda. Co je? Ty máš zaplý Ečko, máš. Tak čím tady bojuješ? To je lepší pohled. Jo. Trup na mě. Jo, to je světlo. To by mělo být sluníčko, ne? Musím vám dělat vlastní, jako jo. Jo, tady o tu větev jsem se přesně bouchl s acetonem předtím, no. Tak nápodobně. Tak tam je Acteon, tady jsou ty dva ty, jo. Takže opravdu to nebylo daleko. A je tady příjemná cesta po pláži. A tam jsou ty další, které pojedeme, ale pro ty nepojedou tady tyhle auta. Hmm.
Tam je to úplně naložit. To je super. Ach jo. Jak blokován? Běžte někam. Tak. Přemýšlím, jestli si to Aceon nechá, anebo se vyprázdní. No, vyprázdní se, jo. Že by to odvezl všechno a nemusel bych řešit, co mu dát jako čtvrtou věc. A on by měl free to way. Že by. No. Nic moc teda. No. To nedáš, co teďka? No, já to chci jenom vyzkoušet, jestli to půjde i takhle. Já mám takový pocit, že by to mělo jít. Ne. Jo, no tak proč to nakládáme, když to leží jak lojza a potom stejně... No dobře, no. Ne, nepoudej mi do něho. Za to nemůže, že je takový malej. Tak, otoč mě ho. Trošku aspoň. Tak pojď. Pojď to na něho těžký, nebo co? Aha, ne, on měl pomalý lko. No tak v klidu, jo? V klidu. Ješ, to jsme problémy. Si děláš problémy? Optimus Prime. To byli transformeři zase v televizi. Ach jo. Pořád to opakuju. Ještě jsem doteď jsem všechny díly neviděl. Jo, no, možná na přeskáčku, jo, ale... Postupně určitě ne. Je, taková piruetka, jo. Bábaletka, tyjo. Tak. Ponoř se do toho celý. Jo no. Komediant. Tak. Měnit. Zabalit. Vyrazit. Rychle frčíme dál. Jo. Tak teďka to odvezeme. Pomůžeme mu trošku ven.
Vyset normálně, ne teda. Tak, pomůžeš nám trochu? Ne, že by nám to nešlo, ale myslím, že ta spotřeba by nebyla dobrá. Royal musí jet rychle prostě, no, na rychlý elko, jinak nic nevyjede. Takže se mu točí kola jak blázen. A to je správně, no, to je správně, přesně to je správně. Tak, ať se to ne. Oj. Tam, točívej. Nezdušneš do něho, že ne? Good. Tak bez Ečka asi ne. No, tak to máme teda 4, to už bude mít 10? 10? Tak ještě 10, no. Tady je strašný nájezd na ten most, nevím proč. Ale je to takové píchnutí pneumatik. No, to by se neto, jo. Nesvítí zaraz. Na střídačku, jo. Tak už jsme tady, brácho. Brácha, bráchy. Segra. A segra. Tak. Máme 6, no, tak to je dobrý. Tak už 10, takže další bude tady ti dva. Ty jsou tady taky nachystaní další dobu. Jo, a jedeme vybrat tady ty stromy, teda stromy, domy. Mezi ty stromy. Pojedu teda tady takhle po té cestě. Jo, tady už asi dolů. Tady bude první, já mám 6. 6. Takže uděláme tady. Ne. Tají. Dobrá. Tak jedem. Jo, oni mají zásobu pár dnů paliva. To je jako spojení, jo. Jsou, no. Já dostal červenou barvu, jako má ten přívěs. Aby byl sladěný. Jo, vlastně, tak on 3 jenom, aha. Zase neměl vzít ten čtverkový radši. No to nevadí. Tak, běrem nahoru, ne? Ještě ne? Ještě ne.
tak to zase moc rychlý. Tam klučina nezvládal asi. Diferenciál je dobrý, ale chtěl by to však pohon všech kol. Takže oni jsou většinou ve vzduchu. To má docela těžký, když je otáhne ještě. Jo, no, to jsou oba dva skauti. Tam ten Jar má pouze dvojkovej přívěz, tak může uveze jenom dvě. A tenhle uveze tři, ale Jarda to odveze, dělá dvě kolečka možná. Já se těším, jak malý Jarda. No to mi povídej. Já brzdím. No to nebrzdí. Jo no, chyba lávky. Jo. Dobré kamenolom tady máte. Oh, kolečka převrácený, no to je úžasný. Šprajcl, ne? Dobrý. To nepůjde, že? Skvělý. A teď. Přemýšlím, jak to udělat. Chci zatáčet s tím přívěsem, ty Lojzo, no jo no, se lehko řekne, že? Borec.
To je borec. To zase je. Ten se nedá srazit nebo co? Je, ty to máš rychlý, to Erko. Erko. Ano, ale potřeba bys najel na druhou stranu k němu. On tam nedošáhne potom. Tak. Já vím, že to pak nepůjde naložit. Ale... Nebojte. Ne, ještě furt je blokovaný, to je Lojza. Tak, počkej si, že já to vždycky zavřu, bože. Ne, zapalit, žádný takový. Tak, dokud je světlo, takže tak čekej do tmy, pak to odvezeš. A vrátíš se. No je to sice scout, ale může vozit přívěsy ty velký, no. Právě že zase ty malý neumí. Jo, tak jak zase dobrý pro mě. Že je to scout, projde všude. Má to docela sílu, jsem myslel, že to neuveze, ale myslím, že to bude zvládat úplně bez problémů. Ano, jsou to sice teda pěkný hrboli tady. Ale docela to zvládáme. Má ty nástavby, je díky tomu dost těžké, i tomu je řábu a tak. A ještě přívěs a zvládá to. Oje. Já to praskla už, jo? Asi jo, no. Ještě dá projet.
Máte dobrý den. Vítej, máte nějaký dřevo? Prkne. Přehánějte, jo. Oj. To jsou ty jejich debilní kamery. Tam je nějaký rybář. Na lodi. Je šefe. Pojďte nám sem jednou pstruha. Že je loď? Tam je loď. Tady. Není to jak v tom, jak... Co šípe? Není to jak... jak se to jmenovalo. Kde byli ti lední medvědi? Tak se objevil a pak zmizel. Ale tady ten nechce zmizet, ten tam furt je. A tak asi chytá ryby, no. Dobrá. A? Ne, to spadne. Nespadne, dobrý. Takže. Jo, tady je ta časovka. Testováno v blátě. Tak to otestujeme, no. Kolik je na ní času, teda, když je to časovka. 3 minuty, 4 minuty. S nákladem chceš jet, jo? No ale je to v podstatě tam, tak můžeme to udělat, aspoň třeba nám to něco hodí, no 8, to by bylo krásný, ale za 3 minuty to asi nedáme. Dobrá. No. To je asi jedno, že? Běží nám motor. Au. Takže, zkusme to, no. Když to... Ne. Aha, což je. Moje babička. Ale já bych potřebuje várku koláčů, ale budeš muset jít do noci na půl topeným lesem. Radši si vezmi něco výkonného, protože tento neprojde tak obyčejné vozidlo. Aha. Pohled z kabiny. Jo. Dobrý. Tak jo. Tak ještě, že nás teda varovali, no. Nic, projedem to a vidíme, no. Dobrý, no, takže v noci, no. Takže to budu dělat 5 dní, no, tak to je super. Jo, no, si představte, že je to mezi 0 a 7 ráno. Ajoj, tady je za stromovou si. Jo, no, když je přijedete, tak oni prasknou, no, to je dobrý. Jo, tak si představte, ještě tohle projedu, no ale asi, jo, to nevypadá tak hrozně. Asi Tatarin určitě, to je jasný. Možná by to dal i ten malej. Ale by to dal i tenhle, no, koukám. Kdyby nebyl naložený tolik. A možná nedal, no, za 3 minuty asi ne. Jině, že by se to tady nějak spravilo. Ještě koukám tam ten bok. Padá docela
docela hezky. Už se tam ale dostaneme, co? Ježišmarja. Ježišmarja. Já se topím. Já se topím. No, tak to je blbý. Glo, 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 glo. Tak nic. No pěkný, no. Dobrá. Bláta do louže. Ano, no. Ano, kdybych možná jel rovně, předtím už, tak bych se tady nemusel otáčet kolem těch stromů, by se to možná dalo přejet, koukám. No, možná jo, člověče. To je nějaká cesta. No, a to si moc neskrátili teda. Och, och, joch. Joch, och. Tak víme, už víme, jaká je to cesta, no. Tak zvládá to, no, ale nemá pneumatiky do bahna, takže to bude asi horší, no. A jo, tak konec. Netrap se. Ne. Já nemám křoví noře, to prčic. A no, možná mám. Joj. Ty si to teda dáváš, ty větve škaredí. A to nepůjde srazit, ježišmarja. Ne, praskni. Jo, no, ještě z pohledu z kabiny, no, tak to tady má určitě nepojedem. Ne, to tady, to je jasný. To profrčí v tom bahně. Ježišmarja, že konec. Aha. To je teprve začátek. Je, yeah, vypadni. Vypadni blbá větve, teda blbej kořene. A jak? Ajaj. Zase do bažiny, ach jo. Ne, to je už celou světilka.
to je super. Ježišmarja, jak je to ještě daleko. Dobrý, tak jsme uvízli. No už to není moc daleko. 91 metrů, pojď. Ne, co tam zase je? Už vidím modré světlo na konci tunelu. Ale. Prečo? Praskni. No tak ta určitě nepraskne, ta velká. Ach jo. Pojď. Prorveme se tam, prostě se tam prorveme. Nic není vidět, sakra, není. Toč. Toč, to je vončo. Jo, skončili jsme. No tohle mi nedělejte, sakryš. No. Najednou to jde. Tak takovým lesem jsem ještě fakt nejel. Hurá. Hurá, hurá, hurá. No tak vidíte, co nás čeká, jaká časovka. Ať chcu nebo ne, stejně bude za tmy, no, takže... Já nebojte, vidíte ho jenom jednou a... Ale vypadá jednoduše. Jo, jako na tohle auto určitě ne, ale... Ještě že nás varovali. Jo, počkej, já potřebuji nestat v tom červeným, že? To je fajn, no. Ho chtěli demontovat, ne? Tak vám ho demontuju. Výborně. Tak. Dobrý. Jelikož je tma a mám už jenom dvě. On uveze teda dvě. No dvě, jako čtyři. Jo, dvě, tři, dobrá. Takže střih a já budu pokračovat ze světla a s tím, že asi se vrátím semka ještě s nějakým asi s tím scoutem zpátky. Takže střih. A! Chyba lávky. Já jsem zase tady. Ale zvuk tady není. Ještě jednou. A že by? Je to jenom zeslabený, dobrý. Tak, promiňte. Já jsem stále tady u toho baráčku, já jsem si naložil jsem si ho, to, a jedeme nějako semka, a tady už čeká jiný auto. Respektive
Paystar 1 a dostane naložený, protože jsem zjistil, že joj, že máš Ačko. Jsem zjistil, že protože jsem odvezl tím malým scoutem ty dva, no ne odvezl, ale dovezl jsem to do skladu a tam to pak přeložíme na něco většího. A jo. A tak asi tudy má, no. No, aby to šlo rychleji, co říkáš. Ještě taková tma. No, dneska už je úterý. Já jsem, je tak 10 hodin a asi 10 minut, tak. A je teda rok 2023, no, ale bohužel, no. Jo, takže už je 10 hodin večer. Ach jo, já ty naschvál, že jo. A já už jsem zase tady, no. To jsem nechtěl říct, ale nějak mě to z toho vyplynulo. Dobrá, takže přes Hrboli. No, tady stále, jak to tady bliká, tak tady stál ten scout právě, tak to tady furt bude blikat asi na nás. Jo, no, já bych chtěl načít tu čerstvou. Ne? Ne, tak ne, no. Dobrá. Takže. Protože a poněvadž tam jsou dva, kam pak pojedeme. Stejně musíme vzít ten přívěs. Dobrá. Ale protože Paystar má pětkovej přívěs, takže se mu tam přesně ty dva už jenom vlezou a nám zbývají tři tam dole, odkud teďka jedeme. Takže jo, tam je. Ale já se s tím nechtěl jet semka dolů, říkám proč, když pak jedeme hnedka vedle něho je cesta, jo, tam je. Tady. Jdu k tomu baráčku. No aspoň nepojdem tak těžcí potom. Dravičko, postojte u toho sloupu jak Lojza. No, no, no. No. Já si k němu taky stoupnu teda. Tak, zkusíme si to dát blíž. Dobrý. Kvása. Tak, no to neprojdeš tím, že? Joj. Ajaj. Stejme moc blízko, no. Tak to zkusíme druhou stranou potom. Ale. Super, tak to by bylo. Teďka se teda nějak, no to nebyla, až tak se musíš couvnout. Ježišmarja, když přijeď tu kameru. Kamera.
Jo, ty jo, dobře ty. Už to někdy dělal, že? No. Párkrát. Pár setkrát. Nesvít výtečně, bíš baterku. No, teď si postavíme baráček potom. Tady se mi prostě líbí. Tlačky. Mají tu vše pro bydlení. Hasta la vista, baby. Oh, baby, baby. Yeah, je pryč. Není. Jo, mě zase hrabe. Dneska jsem byl zase na kole. V pondělí ne, to pršelo. Ale dneska bylo hezky a teplo. Měl jsem šálu. Měl, ale až večer, když jsem měl z práce v 9 nebo v 8:30. A to už je tmá, no. Teď už bývá tmá, bohužel, no. Už mě to trošku štve. Vybila se mi zadní svítilna, tak jsem musel si pustit helmu. Jo, no, pustil jsem si helmu, no. A taky už je vybitá, takže musím si to teďka přes noc nabít. Abych nebyl zabit. Uvidíme, no. Ještě teďka hlásili, že má být ve středu pěkně, dneska je úterý. A ve čtvrtek, pátek by mělo chcát, no, tak... pršet. To je jedno. Prší, prší. Ten celé je, nepřivolávej to, nebo začne pršet tady. No kvása, už tam chybí jenom jedno, ale bude mít tři, takže budeme mít dvě navíc. Tak prodáme, vykšeftujeme. Jo, to je dobrý skautík tohle, já ho mám rád. Červená mu sluší. Jo, když má... ten jiný přední nárazník, tak nemůže mít komínek, tak si dávejte bacha, aby se vám neodmontoval, když si tam dáte jiný nárazník. Tak, vybal to na mě. Proč vždycky nejdřív vyvoláš ten jeřáb a pak si dáš, no ty jsi totiž lenochod. Pojď mi, pojď. Malá gildo. Pojď mi, pojď. Ještě jeden, už to bude. Fantastická pětka, pojď. Jo, je tam. Jako bych to už někdy dělal. No, párkrát, jo. Tak, ještě to stupé zabalit, jestli ne, tak bych to musel znovu. No. Že se ptáš. Tak, a nyní zpátky do studia.
prostě jednoduše tady dolů, zase zpátky. Jo, možná vezmeme jenom ten jeden, co? Ne, bereme to všecko. Aha, na druhou stranu. Tak co, jedeš na profíka nebo na amatéra? To na amatéra teda. Pojď, spadni. A ah, tak správně, správně. No, tam už bys mohl. Ty jo, to jsou manévry. Teď někdy se otáčí s přivěsem půl hodiny a teď to bude rychlejší asi než půl hodiny, no možná čtvrt. Tak, kdyby si to ječko, nevím proč mají zaplý. Houby rostou, no, takže asi léto. Tak, co se zapni na chvíli. No seš silák, no, teda kluku. Se nezdáš, že s přívěsem. Já máš vyplý, jak to? Tady se mnou hraje nějakou hru, protože mě se to zapíná sám, abych, a vždycky, když tam, když to co zapnu, tak on se to vypne. Nebo to mačkám, omylem. Ne, ne. Sakryš, zas. Tak přes hory a přes doly. Kamenolom. Toč. No proto. Hop, hop, au. Tady je to nějaký vyjetý. Čím to bude? No, tady jsou i kořeny, člověče. Pěkný, no. Akorát, že nám nevadí, že? Pozdravujte, pane kořene. Tak, to je jednotka, ale já potřebuji dvojku. Vždycky bude tak naopak, že jo? Teď jsem si mohl vzít... Mohl nechat přívěs a pak a jít si pro jedničku a teď musíme jít s přívěsem, ach jo. Tak ukaž. Ano, my jako, jakože my ho nepotřebujeme úplně tak nutně, jo, ale když už jsme tady, tak počešeme i tady ten. No, kde se tady vzala potvora? Se mi to líbí. Jo, já jsem si zapomněl natankovat. Ajaj. Jak to může být tak hluboký? Tady jezdili ty? Dirt rally nebo co? No, zase stojíš v tom červený, mach jo. Tak počkej. Toč. Chceš točit, když to chceš točit. Toč, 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 toč. Jo, dobrý, pojď. To je ono, tak ano. Teď je to úplně v pytli celý. No, teď budu jako couvat. Ach jo. Tak ukáž, jaký jsi profík v couvání. No. No. Surfer. Mat surfer. Swamp surfer. Bažinový. Co sedí, ne? Kdo? Kde? Jaký pocit, že se překlopím. Třeba ne. Pojď, srovnej si to. Tak. No žádný překlápění.
ani hnout. Vohnout, pojď, jdeme to až dozadu, ne? Jo, krása. Kvása, kvásoucí kvás. Kvásný. Je to kvásný, je to kvásný. Já vždycky zapomenu toho posledního, že nemusím dávat escape. Ach jo, tak. Oplavit, vypnout a zabalit, tak. Jo, takže zpátky, že jo. Bude to na knop s tím palivem teda. Já už jsem si tankoval z ty zahrádky, když jsem měl zpátky, ale sakra, jsem trošku podcenil. Zaber. Tak ale musí to být rychlá akce, je ti to jasný. Dost tak rychlou, ne. Ne, zas. Ještě si ho rozbiješ. Lojzo. Tak to nevím, jestli dáme. Třeba vypnout Ečko, tak už přestane být zabahněný. Nepojede, no. To mi nepáčí. To je v pytli. Ach jo. Je, jak je to daleko, no není, no. Ten taky nemá ale moc paliva, že? Bože. Tak. Je, ne, vypalit. A ten strop pode mnou zase vyrostl, jo.
Au, to je moc. To je moc, co je moc, to je příliš. Dozadu. Zas točíš špatně, máš blbej pohled. Tak frčíme to odvíst. To nám palivo bude stačit asi. A scoutovi necháme chvilku čas, až bude tma, tak já si tam dojedu dotankovat. Možná vezmu Tatarina a nechám ho tam, potom na časovky, no vidíme. Možná ještě ho použiju, ale... Tak nepřehání. Jo no, rozsekanej ten komínek. No, kdyby ho udělal, tak bych nebyl tak škaredej. Moc žvaníš a málo se soustředíš, tak děláš blbosti, tak jeď normálně, prosím tě, jo? Jsem se trochu lekl, tak jsem musel uhnout. Jo no, musíme je tady malo. Je to kratší, no. A není to špatná cesta, je to pevný. Je to právě na ty offroadové pneumatiky, bych řekl, ale já nebudu kupovat znovu, jako to. Nebo nový. Stačí mě ty bahna a sněhový řetězy, ty jsou zhruba stejný jako offroadový. Ale mají ještě navíc teda led. Jo, ty to všechno odnesl vítr, to asi nevšímejte, no. To je špatný úkol. Zase se mi něco aktivovalo, když jsem přišel do hry. Třicet pět, to už dáš, pojď. Tak jsem rád, že jsem ho koupil. Zase je to něco novýho. Novýho. Jsem rád, že můžu používat po každé jiný auto, jo? Že prostě je to takový, potom víc vás to baví a víc vás to láká dál a dál, protože víte, že dostanete další. Já no, tak teoreticky vlastně toto by mohlo být, ne, to ještě tak pět videí bude určitě z téhle mapy. Ale už se blížíme do finále, takže už se připravte zase na zimu, no, no to tak vyjde, no. Když budete mít možná leden, to asi možná ještě ne. Budete mít někde kolem, prostě v zimě, bude zima, no. Určitě teď se díváte, tak máte zimu a za těch pět videí by ještě taky mohla být zima. Tak. No už asi prší. Prší krásně. Tak, vypni si ho. Takže my chceme vyložit. Jak 10? Jo, 5.
Takže když se podíváme, tak já potřebuju ještě potřebuju, ne. No jo, no, ještě budem dělat to dřevo, a tak to nic. Jo. 2, 4, 5, takže ještě 20 prken, s tím, že vlastně tady máme 3, tady máme 2, a tady máme 2 na járovi, ale určitě 20, jo. 5, no jo, dobrá. Tak nic. Ještě je světlo, takže skočíme na Twinsteera. Jo, pojede Twinsteer nejdřív. A pojedeme semka. No, semka, no. Semka. Tak nějak. Kolik máš paliva? 102 litrů. Tady je nějaká cisterna, tak žádnou nemám. Dobrá. Jo, tak tam vzadu je to dřevo s tím scoutíkem, jo. Ne, ještě ne. Převrátíš. Nebo si píchneš. Božičku, ty jsi neohrabanej na takovýchhle věcech. Tak, super. Tak. A jo, no, pak to je špatný auto. Je delší, no, tak je dlouhý, že jo, ale zase jede za 2, no. Ne, za 2, za 1, tak dělej. Jo, za 2. Ale škoda, že ještě nemůže mít přívěs, no, to by bylo fajn. Jaj. Ty jsi lojzat, se rozjedeš a narazíš do stromu. Lojziku. Bez urážky, no. Všechny Alojzy. To není nic myšleno proti lojzům. To je, že jsi prostě lojza, no. U nás se to tak říká, že jsi... Jo, teď nejde to na to správné slovo najít, no. Jsi nějak rozjel a mě ať to nevyklopíš. Prej to nehrozí, šéfe. Tak co, pojedeš to bez všeho? Nebo se vším? Bez všeho? Bez všeho. Já tam nechci jet, ale... Tak nic. Ty ani ty majáčky si nezapneš, ty seš takovej lojza. Bayline. Cuvaj. Tak.
No, a ještě teda odvezeme... Kde je? Já vím, kde je, ale nevidím ho tady. Tady je. Pluka šikovnýho. Jo. Teď stejně se budeš vracet. No a já zase vrátím potom ty auta, až zase nastane tma. A dotankuju si toho skauta. Ne, kolik ještě kol budu muset jet, ale asi už jenom dvě. Dvě asi, no. Pět. Sedm. Ano, White Star je pěkně opravený, protože byl úplně na hodně rozbitý, no. Není potřeba, ne. Nepotřebuješ to. To víš. Ono to potřebuje tebe. I počuvaj. Musíš to vzít tady tím krajem. Tady je to sice nejtvrdší, ale jsou tady šutráky, takže pak sjeďte. Na chviličku zapni. Se z toho rychle dostaneš. Ty máš hodně paliva. Tak, se nás tmívá, že? Dobrá, takže nám už chybí, jo, já si musím doteďka dotankovat toho skauta. Ty bys mě mohl pomoct, že? Tak já ještě kousek popojedu tady s tím. Já jsem zjistil, že strašně mu to plave ty pneumatiky, když jedete rychle. Nevím, jestli mu je nepřehodíme. Tady u toho se mi to moc nelíbí. Možná mu dám řetízky. Budu ho používat i na tom Amuru. Tyhle si nechám do zásoby. Vidíte, jak to plave, to auto. Jedu rovně, když si zatáčím. Svoji bludičky. Jo no, ale zase tady tyhle světla nejsou tak oslňující. Mi se líbí víc, i když
to moc nesvítí, ale když ono to svítí někdy až moc. Jsi nějak rozjel, asi nějak, když nějak divně, tak si to dej normálně, tak ano. Elko ideálka, že? Aby tady neuvizla i on? To snad ne. Jsme to přejeli ještě, ne, že? A jo, počkat. To ještě dál. Diferenciál ti nestačí. No, nestačí. Promiňte, no, já jsem rozjetej. Mně se nechce. Stavovat. Ne, už jsme tady. To teda nejde, to zatáčení. Krása, tak pojď. Aha. Čím přemýšlíš, prosím tě? Když jsi přijela z kopce dolů, tak musíš jít přece z kopce nahoru, ne? To je logický. To je kvása, to je kvása. To jsou barvičky aspoň. Ta fialová není vůbec špatná. Přesně, že to bude takový... kýčovitý. Není. Výborný na tom je to, že postupně ty auta vracíme do garáže, jo. Scout už asi potřeba teďka nebude, možná na vedlečáky ho použijeme a tady ten Lojza pojede, no pojedeme asi oba tam do toho vrchního skladu, protože tam není palivo, že? Vždycky tam je nějaký palivo, vždycky. Já jsem sice říkal, že si ho dotankuju, až se nebudete dívat a za tmy, ale
Krásně nám tady svítí měsíc. Speed limit 35. Co? 1000 fine for littering enforced, nebo co tam bylo? Kolik máme paliva? Tak jo. Sorry, kámo, no. Přemýšlím, jestli... jestli bude k něčemu dobrý tady ten scout, teda ten Acteon. Nic, já dám střih, když tak acetona posuneme tam do té garáže, do toho skladu a pak spolu odjedeme tady toho skauta, jo? Takže střih. Tak jdeme odvést. Já jsem si dojel s Acetonem ke garáži. A ajaj. A nachystal jsem si další věci. Za minutu bude světlo, já už nechci čekat, protože je 11 hodin večer a já bych to chtěl dneska dokončit. Zatím ještě na to sílu mám. A tak no. Já si jdu vyložit tady ty dvě ty. Ty. Oj, ne. Ty. Kutě tma ještě. A potřebuju ten přívěs volný, až se vrátí White Star, tak si ho půjčí. Nepůjčí. Kdo nepůjčí. To nevadí. Může hodně blbej odhad teda chlapče. Jestli jste měl ještě naložit, no to je jedno, ale se vám slíbil, že to spolu doděláme. Krása. Žádný vylomeniny. Dej to tam pořádně. Ne. Tak. Teď si ho chceš přitáhnout. A. Chceš, no. To není pětkový, že ne? Ten myslím čtvrkový. Zas. Tak. Řekl B. Dobrá, ty jsi teda hotovej. Si dej kávičku. No počkej, ještě kousek dál, aby se mohl otočit ten scout. Tak. Chtěl jsem být scout. Takže máš odpojený.
Ty už ho jako nepotřebuješ. Čemu seš tady dobrý teda, že si ho nevezmeš sebou? Ničemu. Já už máme světlo, výborně. Tak. No, já přeskočím na pana Twinsteera. Asi jdeme si odvíst ty další kovový trámy, které jsme si teďka vyrobili před chvílou. A jenom tady zaparkuju nějak vedle pana Kodiaka. Jo, no, Kingsley Park to tady máme. To mi právě líbí, když všude mám nějaký auta a vypadá to, že tady je živo. Ne, vypni to. Tak, krása. Ukaž. Prášíme se. Mentíček. Děláme si fetečku. Bez těch šipek by to chtělo, no co už. Jeeeee, byla šipka. Ještě jednou. Tak. Dobrá. Zpátky do studia. Pan Twinsteera jsem říkal, že dobrá, pan Twinsteer je nachystaný. Máme dva kovové trámy. A jeden. Jo, počítal jsem to, teda dalo mi to zabrat. Ale vyjde nám to všecko. Máme posledních 6 plechů v tom skladě, v tom hangáru. A hej. Zatím ti to nebudu zapínat. A z těch 6 uděláme 3. Já už se to začínám zamotávat. Já jsem si dotankoval, ale s takovou vidím, že... Nebo? Na háčku to dá, že? Kolik žereš na háčku? Měrně. Tak 17. 18. Jo no, ale žere za 2, tak je to dobrý. Se za 3. Tak už bys mohl šetřit palivo, ne? Pomalu. No, pojď ještě níž. Kupca, tak to je výš, ale... Nic. Pomůžeme ti, ať nežereš tolik. A netrápíš se tolik. Kam jedeme? Jedeme dobře, že? Jdeme hodně dobře. Krása. No, tady jsou fakt skvělé cesty, já si nestěžuju, teda opravdu ne. No, možná by mohly být trošičku těžší, no. Či to na háčko už nedáme, ale chlapci a děvčata. Vypneme mu motor. Nežere jak motor. A bolí mě noha, jsem si přeseděl, tak na druhou stranu. Jo no. A teď jsem si konečně zase, potom jak jsem si přidělal ten pokoj, tak už se mě sedí líp teda, no. Jsem byl tam, jsem furt nějak skrčený, škaredě. Teď je to lepší. Tak pařírna. Jo, no, že nabíjeme palivo, si vezmeme od tam, když je tady, že? A vlastně to je jedno. Auf! Ty seš asi... Požralej! A ještě zpátky, ne? Jseš normální. Já ti teda volil, sakra, děcko. Te tady musíte stát jak lojzini. Jo no, Royal koupil přívěs a ani ho nepoužívá se, když, nebo Royalovi celkově jsem koupil přívěs a
používám jenom ten jeden. I padlá hvězda, kde je? Zase trvačnost, pojď. Ach jo. No jo. Za blbost se platí. Kde mám toho praváře? Až tam, že? No. No. Dobrá. Teďka se mě odlehčilo. Jseš normální. Ještě si rozbiješ Anka, ne? Anku. Anka. Ne, proč to děláš? No a ještě sebe, ty jseš Luisa. Ježišku. To je proto, že spěcháš, no. Tak nevadí, no já tady zajedu k tomu přívěsu jenom a až se z nebete dívat, tak sem vyšlu nějaký auto, který si ten přívěs zapojí a nebo si počká prostě, až někdo sem pojede, nebo až se budeme vracet všichni. Jo, a ten přívěs má 8 kol, nebo 6, nebo tak nějak, jo, takže jinak nemá opravárenský body, jo, ale proto ho tady mám, kdybych náhodou píchnul. Takže se dá využít. Tady budu otáčet půl hodiny, koukám, ale to je tak. Křikl si dopředu. Porovnáme si kola. No, máš je malý, tak. Dobrá. Kde jsme, co jsme? Western. S. Tady ten. No já přemýšlím teď, no, protože, nebo já vím co teď, ale potřeboval ty auta dostat tam, no. Nebo místo Řábník tam je, že tam jich je. Nebo místo teď těch dvou pošlu jenom jednoho a jednoho. A jsem mu nabořil před chvílou, že? Dobrá. Someone like you. Tak ukaž. Plodoku. A řekni, že to nepřijedeš. Je, je, pak ty fajn holky jsou. A kde mají kluky svý? Tak náhle ztracený. Kam jsi šel? A proč jsi mě nevytáhl? Proč já hlupák jezdím jako Luisa? Ach jo. Teď to nepůjde ani zpátky. Hippie a jej. Ježiši. A ještě ho tady tlačíš na to. Škáde, dej zlej do pičáku. Tak. Ah, výborně.
můžeš táhnout všecky. Všecky. Dobře ti to táhne. Doufám, že to nevyklopíte. Pustý. Ne, bacha, pařez. No vidíš, jsi šikovný. Jde scout aspoň. Zkusím vyklout motor. Jede, no. Ale myslím, že ho nepřetáhne, tak pojď. Tož, ale dobrý je to. Dobrý, no. Jestli jsem něco zjistil novýho, že bychom mohli takhle používat i ty malinký. Společně to zvládnou. Přeci. On je totiž ten, tomu scoutovi se strašně zvedá ten předek, když vozil tady ten přívěs. Jo, ale díky tomu, že je teďka na tom laně, tak ho to vlastně drží při zemi. Maličku, nemusí to tak valit, ne? Točka. Rychlost 15, nemůžu jet 15, musím jet víc. 16, pojď. Tak háčko. Velko je hodně pomalý. Jaj, jsi moc rychlý na mě. Ne! Nefoť to. Vyfoť to, všecko to vyfoť. Ano, vše to taky vyfotíš, ano, šup. Brzda, plyn, pust se, drž se. Ach jo, chtěl jsem ho někde rozmašírovat o sloup, tak ať se počká radši. Tak dobrý den. Clown přijel. Jo, Santa Clown. Svatý. Santo Dika Clowno. Je, mi už hrabe, tak 12, tak špajda. Ještě 4 tam máte, 16, to je na 4 koleje. A jednu mám vyrobenou, jupí! I. Jak on se jmenuje, Hardrock? Točka, možná by to chtělo jiný pneumatiky, když chceš vozit takový náklady po silnici, co? Příště, no. Příště, chlapče, příště. Já příště, maminko, až to budu natírat příště. Když tady nebudete. Hemra. A tak dále. Jo, tady zase je přeautováno. To zase bude couvačka na týden tady, tak. Takže. Raz, dva, tři, čtyři. Jupi. A jedný úpí ještě nebude. Já vám řeknu, že tady ten úkol, jo, jste to měl vyplý, že tady ten úkol je strašně dlouhej, nebo strašně, ale je za něho prd. 16. Ale otevře nám to, snad jsem si zmýlil, odjezd vlaků. Ježiši, komu vytrá mi 3 ještě? Co se není možný. Mně je zle. Mně je zle. Šílený. No super, no, protože už ti žádný nejsou, no. Jo, dej se vyrobit, no. Jojky, to snad ne, dobře. Co teď a co potom? Já to asi budu muset to, no, zase střihnout.
protože nemáme nic, co bychom mohli teďka už dělat. Třeba zase přemístit auta na pozici. Je sice 11 hodin, ale co už, no. Dobrá, takže střih a já budu pokračovat, až budu být něco nachystanýho. Tak já se omlouvám, ne střih, ale dneska to ukončím. Má to už skoro 2 hodiny, možná i víc, ale myslím, že to je pod 2, takže stejně, kdybych teďka začal dělat ty kole, tak to bude ještě třeba hodina. A já nechci, aby to bylo 3 hodiny, takže se nezlobte a na příštím díle teda dokončíme ty koleje. Já příští díl začnu točit teďka, ale vy ho uvidíte až vlastně za ty 3 dny, no. Jo. A budeme tam dělat ty. Postavíme ty koleje a já si nachystám ještě potom asi ty vedlejšáky a budeme dělat ještě nějaký vedlejšáky. Jo. A uvidíme, no. Tak jo. Asi to nebudu natahovat, teda už jsem to asi pokecal dost v předchozím střihu. Takže vám děkuju, že jste se vlastně dneska včera dívali. Dneska. A zase napište mi, co se vám líbí a co se vám nelíbí. Co bych měl změnit, nebo můžete to nějak okomentovat. V případě určitě dávejte lajky, pokud se vám to líbí, tak budu rád, když to bude jenom přibývat. Mě to dělá radost. Tak máte to bez reklam, tak aspoň to nějak ohodnoťte. No. Klidně i ten dislike, je to jedno, ale aspoň vím, že na to koukáte až do konce. Jo, tak se mějte hezky a příště stavba kolejí, oprava. Tak čau čau.